Žigulík, Petr Drbal a Michal Zdráhal, Vazma 3084, to je kategorie 4, konkrétně třída E2. A tahle dvojice vlastně začíná v českém mistráku, takže budeme držet palce o to víc, protože kluci dobře sbírají zkušenosti a teď bude hlavně o to projet, až na to rád posílou. Teď se pro změnu, tamhle je zbarva. Mm-hmm.